Ghoul bojovníci byli uměle vytvořenými Goaldy, které Anubis stvořil jako dokonalé supervojáky a kteří měli nahradit Jaffy. V goaldštině byli označeni jako Orak, což znamená nevyslovitelný. Ghoulové jsou geneticky upravenými humanoidními hostiteli, kterým byl implantován goaldský symbiont a kteří mají celotělné černé brnění rozptýlující energii. Díky tomuto brnění jsou tito vojáci prakticky odolní vůči energetickým i střelným zbraním. Umožňuje také bojovníkovi procházet silovými poli bez odporu. Na každém zápěstí je připevněna plazmová zbraň, energetická zbraň v principu podobná té tyčové, ale s menším výkonem a mnohem vyšší rychlostí střelby. Humanoidní hostitel je uměle vypěstován a následně je mu vdechnut život pomocí starověkého léčebného zařízení. Na jehož technologii je sarkofág založen. Hostitel má nejasné lidské rysy, ale má obličej spíše ve tvaru lebky, bílou průsvitnou kůži, bílé oči, spolu s viditelnými zuby. Hostitelé byli vypěstováni tak, aby se z nich stali dokonalí vojáci. Za tímto účelem má hostitel fyzické schopnosti daleko přesahující schopnosti normálního člověka. Mají velkou fyzickou sílu, vytrvalost a odolnost, stejně jako vysoký stupeň odolnosti vůči toxinům a sedativům. A to i ve srovnání s Jaffy. Dokážou také přežít bez kyslíku téměř 10 minut, a to díky systému filtrace dýchání a vlastní přirozené kapacitě plic. Mnoho výhod, které hostitel má, je na úkor dlouhé životnosti. Tím, že je hostitel tak fyzicky silný, dochází v krátké době k závažnému selhání orgánů. Selmak to popsal tak, že svaly jsou tak silné, že srdce je přetížené, aby udržel krok s dodáváním dostatečného množství krve a kyslíku do těla, což po krátké době života vede k zastavení srdce. Goaldský symbiont je implantován, aby prodloužil život hostitele, ale ani léčivé schopnosti symbionta nedokážou plně nahradit nedostatek v těle hostitele. Zatímco normální symbionti mají genetickou paměť, kvůli které by se na ně jako na pěšáky nedalo spolehnout, královna, která symbionty splodila, tak učinila bez předání svých genetických znalostí, čímž poskytla Ghoul bojovníkům všechny výhody symbionta, zatímco válečníka ponechala jako čistý štít, který mohl být naprogramován podle Anubisových představ. Ghoul byl cílevědomý a vytrvalý a své úkoly plnil se smrtící účinností. Ve případě napadení během plnění úkolů se bránil, ale jen do té doby, než jim přestalo hrozit nebezpečí. Postrádal iniciativu a ignoroval vše, co nepředstavovalo jasnou hrozbu nebo nebylo součástí parametrů jeho mise. Odstranění jakékoliv osobnosti navíc znamenalo, že se bojovník nikoho nebál a byl neústupný ve svých cílech. Pokud padl vstříc útoku, který ho přitom nezabil, jednoduše se zvedl a pokračoval v plnění zadaného cíle. Díky svému brnění a působivým fyzickým schopnostem byli Ghoulové v boji téměř nezastavitelní. Tauri i Tokrové vyvinuli disruptor, který narušoval energii používanou antickým léčebným zařízením, čímž zabíjel drona uvnitř brnění, aniž by brnění samotné skutečně porazil. Kromě toho by mělo naději proniknout brněním pouze obrovské množství kinetické energie, například bomba. S využitím získaných znalostí a informací, které získal z mysli Johna Sequina, zahájil Anubis proces vytváření nového typu pěšáka, který by mu sloužil, protože Jaffští rebelové ukázali, že dřívější služebníci, na kterých Anubis a ostatní Goaldi závisleli, byli stále nespolehlivější. Anubis zlákal Goaldskou královnu, aby mu sloužila, a začal pomocí starověkého léčebného zařízení vytvářet druh supervojáků známých jako Ghoul bojovníci. Anubis využil jak goaldského Tota, tak základnu na Tartaru, která sloužila jako hlavní chovná stanice těchto válečníků. Po dokončení byli vojáci vysláni bránou na území menších Goaldů, kde řádili v řadách Jaffů, aby zabili svého goaldského pána. Jakmile byl pán zabit, jeho armáda se začlenila do Anubisových řad, což výrazně posílilo jeho moc. SG-1 nakonec jednoho z těchto bojovníků objeví při plnění úkolů,
a dozví se o jeho vzniku. Po velkém úsilí se jim podařilo jednoho z nich zajmout a zjistit, kde se tito tvorové chovají. Na Zemi došlo na misi, jejímž cílem bylo najít starověké léčebné zařízení, které odhalil Gold Telchak, aby vytvořili účinné protiopatření. Anubis se o tom dozvěděl a vyslal útočnou flotilu spolu s Kul bojovníky, aby zaútočili na lokalitu Alpha, aby zabránili vývoje zbraně. Ale to se nakonec nepodařilo, i když to vedlo k rozpadu aliance Tokrů, Tauri a Jaffů, kvůli podezření všech tří ras, že viníkem je ta druhá. Po bitvě o Antarktidu se Kulu zmocnil Bál, který je využil k vlastní dobývačné misi a zabil několik významných vládců soustavy. Ale Anubisův návrat je fakticky vrátil pod svou kontrolu. Většina z nich byla vyhlazena během invaze replikátorů do galaxie Mléčná dráha. Poté, co se Anubis a Omadesala pustili do vzájemného věčného boje, se národu svobodných Jaffů podařilo vyhladit všechny zbývající Kul bojovníky v galaxii. Major Leonard z výpravy na Atlantis, který se předtím utkal s Kul bojovníky v bitvě, měl při působení vrejského manipulátoru mysli na M1B129 halucinace o nich. Ty se nakonec staly tak intenzivními, že si Leonard spletl členy vlastního týmu s nepřátelskými vojáky a všechny je pronásledoval a zabil. Když se nadále viděl obklopen supervojáky, rozhodl se spáchat sebevraždu přiložením jednoho ze tříštivých granátů k hrudi. Tak toto byl celý rozbor a historie Kul bojovníků. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.